kantígerem. Něčeho se nebojí, viď? Se něčeho nebojí a ještě si dovolí zahrabat tady kost, ale. Vytíkat si. Čau, čau. To jo, je můj dej. Co dobu jako čeká? Roste, roste z vody a to v jednom roce, viď? To viděl, no. Honem ke mně. Viděl, jemu se líbí každá. Jak bude stará? Viděla jsem jí ve městě. No, počkej, svojí tam, ale když něco tak budeme zabobojet. Ne, skákej. Ne. Já tam jdu k ní. Skákej. Ne. Ne. Boučkej. Tak, Verunko, Verunko, papa. To je velký vlok, viď? Ne, necháš Verunku. Tam nere. A Dorina, ta hospodne, Verunko. Co? Ta hospodne. Neskákej. Neskákej. Ne, už se můžete přetahovat. No. To je hezká hra, viď? Neskákej. Dorina, ten je, viď? Tak, to je hajaja. To víš, než obytě. Damnere! Ale, tady máme ňamku. Na zemi, tak. No a teď musíte, můžeš takhle běhat. Nech! Ne. Ale. On není mu taky dráždí ty kotěrka, ho? Ne, ale, je to fuj. Zase to tam bimbá. No, právě. No, počím jako dovnitř. Damnere, no. Tak ke mně. Jdete tak? Ne. Já vím, že to bude na zemi. Tak, a buď hodnej. Ne. Tam ponožky, masky a říkám, a budeš mít to nohy namazaný až... Kadičky máš, jak víš, že? Damnere, ke mně. Hodnej, tady ke mně. To ví už, šikovnej kluk. Dobrý. Žečku, tak jsi spal? Jo. Panička tě volá, panička. Honem, utíkej za paničkou. Honem. No, honem za paničkou. Posežuj se, jak si dneska. Pojď. Pojí, no. Tak u páníčka, to víš, on dneska cvičil. Jasný, hodný. Jdeme, jo? Tak pojď. Ten náfon do té hrozný. Co? Jo? Halo, hele, hele. No, co to je? Co to? Co to je, víš? Co to je? To víš, jo? To je fuj, mu řekni. No, to bylo fuj. Dobre, zase má něco ubě. Koukej mazat, pojď, jdeme, jdeme. No, jdeme. Dobrý, Timčo. On tady hlídal, no. Hlídal tady, viď. Dobrý, no.